Vítám vás u dnešního videa. Hostem dnešního videa je bývalý kapitán Stanislav Votišek. Vítám vás ve studiu a děkuji, že jste přišel. No, já taky děkuji. Ahoj, ahoj Dominiku. Díky za pozvání. Taky děkuji. Stanislav Votišek lítal u ČSA a Turkish Airlines ATR-72, Boeing 737, Airbus A320 Family a Airbus A330. Co vás zavedlo být pilotem? No, tak já myslím, že to je tak asi jako u většiny lidí prostě nějaký dětský sen, no, tak jako líbilo se mi to, tak shodou okolností vlastně, že to tak vezmu, tak co teď tady sedíme, tak vzdušnou čarou od Kbelského letiště a Letňanského nejsme moc daleko. Nejsme daleko. A já jsem bydlel jako kluk vlastně s rodičema na té opačné straně letiště, takže když jsem se tak jako díval z okna, tak jsem viděl vlastně co sobotu, neděli, tak to tam prostě lítal provoz, dokonce tenkrát skákali ještě hodně i panáčkáři, protože ten prostor vzdušný byl trošku jinak dělený, takže tam nebyly ani výškové omezení, no tak prostě se mi to líbilo a pak vlastně, když jsem tak nějak jako už docházel k dospělosti a pak jsem následně měl možnost začít trošku cestovat a vidět vlastně ten letecký provoz jako zblízka, tak jsem si říkal, že by to určitě stálo za to tuhle tu kariéru prostě zkusit, no a jako tlačit se prostě do toho vzdělání a nějak se k tomu dostat, no a měl jsem štěstí, vyšlo to. Vy jste létal u ČSA a potom se přestoupil k Turkish Airlines. Co vás dovedlo k tomu letat nebo přestoupit k Turkish Airlines? No to byla taková postupná větší a větší jako smutnost z toho, jak to v ČSA vlastně vypadalo, protože musím říct, že když jsme, moje generace pilotů, když jsme jako sněli o dopravním lítání, tak jsme všichni chtěli lítat v ČSA, že jo? To prostě ta radost, když se tam člověk dostal, tak to si myslím, že to už jako asi nikdy v životě jako nezažil, to bylo opravdu jako vrcholový. A pak vlastně po těch letech bylo vidět, jak ta aerolinka, jak to chřadne a jsme dnes a denně viděli, že letadla odcházejí samozřejmě s tím teda i spousta našich kolegů pro nadbytečnost, předčasný penze a prostě taková ty pracovní věci, které prostě každého pilota vždycky dostanou do komplikované situace. A bylo to jako dost, musím říct, dost jako náročný psychicky, ta radost se tam pomaličku jako vytrácela. No a byť teda jsem měl zaplať pánbu to štěstí, že jsem se ještě zavítal vlastně 330 v ČSA, což byl takový jako nával zase optimismu a velkého jako štěstí a taky velký profesní zase zkušenosti a nějakého rozvoje. No tak jsem potom přemýšlel vlastně, jak se posunout někam dál a když jsem si vybíral, kam by to stálo za to, nebo možná, že jsem jako přemýšlel o tom, kam by se člověk ještě mohl teda nějak vrhnout, no tak mě Turkish Airlines přišly vlastně jako nejzajímavější. Jednak byly docela blízko, ten doletový čas domů byl 2 hodinky 20, 2 a půl hodiny. A letka Airbus 330, 340 tam byla teda ohromná, to bylo tak nějak plus minus asi 65 letadel, kusů letadel. Lítalo se tam opravdu všechno, od jako kratších tratí, středních i takových těch opravdu jako hodně velkých a dlouhých letů. Cargo se tam lítalo, takže bylo to, musím říct, jako vlastně velmi atraktivní. No takže jsem tam zkusil poslat přihlášku. Oni mě relativně velmi rychle pozvali na výběrové řízení, které dopadlo dobře a než jsem se nadál, tak už jsem tam byl. No. Je nějaký rozdíl letat s civilním letadlem a cargo letadlem? No rozdíl jako z hlediska pilotáže tam asi moc není, to letadlo je v podstatě stejný, ale je tam jako rozdíl samozřejmě v tom, že tam nejsou zádu cestující, to znamená někdy třeba komplikace s tím, že přece jenom ti cestující některým se třeba během cestu udělá špatně, nebo je tam taky posádka, jsou tam stevardi a je to taková trošku jako z hlediska koordinace a práce na té palubě, je to trošku jiný, ale když to řeknu jako s nadsázkou, tak jsou piloti, kteří jako říkají, to je super, nejsou tam cestující, s kargem se lítá, to si nestěžuje, to je jako bezproblémový a tak. Ale zase na druhou stranu, kargo člověka zavede třeba i na letiště, kam se normálně běžně jako nelétá, takže je to třeba jako zase zajímavější v tom, že jako v té denní rutině se člověk teda musí taky připravit na letiště, kde to třeba není úplně standardní, kratší dráha, nebo prostě to třeba jako, já nevím, služby řízení letového provozu jsou tam jináčí. Často jsme opravdu letěli i na místa, to jsem si říkal, že vůbec netuším, kde to je. Musel jsem otevřít teda mapu Atlasa a pořádně si to naštudovat. Mělo to i řadu takových jako zase odlišností v tom, že třeba jsme letěli i s nějakou jednou zastávkou, tam jsme něco vyložili, doložili a pokračovalo se dál.
dost často jsme se třeba vraceli zpátky jako takzvaně jako deadhead, to znamená, že jsme letěli jako posádka, ale jenom jako pasažéři, že nás z toho místa odvezli zpátky někam, nebo nás převezli ještě někam jinam a tam jsme si zase vzali jinou kargo mašinu a letěli jsme do Istanbulu a tak dále. Takže rozdíl jako je tam spíš jako v té operativní činnosti okolo. Strašně důležitý je, aby teda na palubě byl zkušený loopmaster, to je ten člověk, co se stará o ten náklad, aby ten náklad byl dobře rozložený, dobře upevněný, protože pohyb toho nákladu v letadle třeba při rotaci, při vzletu, to je v podstatě jako významný ohrožení bezpečnosti, ne-li fatální, protože kdyby ten náklad přejel letadle někde z přídě do ocasu, tak to letadlo to samozřejmě jako ve vzduchu se neudrží. Čili ten loopmaster musí ten náklad dobře spočítat, když se někde zastavuje po cestě. My jsme třeba z Istanbulu hodně často lítali, Šanghaj, Guangzhou, Hongkong a prostě destinace tohoto typu do Číny. A většinou to bylo s nějakým mezipřistáním třeba v Biškeku nebo v Almátě. A tam jsme vlastně vždycky něco vyložili, naložili, tak ten loopmaster to měl přesně spočítaný, aby to rychle vyložil, čili ne že vzadu a vyložit celý letadlo, ale by jenom vyhodil 2-3 palety, 3 jsme naložili a pokračoval se. Je to trošku jiný, ale vlastně musím říct, že mě to docela bavilo to kargo. A ještě nějaký rozdíl letat u ČSA nebo Turkish Airlines? No, doma je doma. Takže já osobně říkám, že kdyby prostě v ČSA, kdyby ta aerolinka se udržela nějakým rozumným počtu letadel, a tak to prostě by byla ta nejhezčí práce na světě. Prostě byli bychom doma, a kdyby tam byla nějaká třeba jako zajímavější síť několika destinací, tak prostě by to člověka naplňovalo a myslím, že nikdo by neměl absolutně jako nucení k tomu něco zkoušet někde jinde. A když bych vzal to, co jsme žili vlastně v ČSA, a to, co jsme pak žili v Turkish, tak to samozřejmě rozdíl je, protože Turkish Airlines má největší síť destinací vlastně ze všech aerolinií na světě. Takže tam se opravdu člověk nenudil a nestávalo se mu, že by 2-3x do měsíce letěl jednu a tutéž linku. Prostě to bylo tak strašně pestrý a tak strašně jako barvitý, že opravdu jeden den člověk přiletěl z Tokia, měl 2 dny volna, letěl do Ameriky, měl 2 dny volna, letěl do Afriky, 2 dny volna, pak jsme měli třeba něco kratšího, že člověk letěl z Istanbulu někam do Evropy, protože především ta turecká komunita v zemích jako je Německo, Francie, Belgie je dosti velká, takže i na běžnou linku třeba Istanbul, Düsseldorf se často nasazovalo právě widebody letadlo a měli jsme tam skutečně prostě 280 cestujících, bylo úplně plno. Takže když už člověk si jako říkal, no už jsem trošku unavený, že jsem třeba letěl 14 hodin někam do Kolumbie a zpátky, nebo do Panamy, nebo něco. A teď si řekl, jako, tak teď bych si dal klidně něco kratšího, tak vlastně měl let do Londýna nebo do Frankfurtu, ono to bylo taky třeba řekněme ty 4 hodinky, ale prostě už to bylo zase, že si člověk jako trošku zrelaxoval, letěl přes den, ne přes noc. Takže v tomhle tom ten rozdíl byl teda neuvěřitelně jako velký. To prostě tady si fakt člověk zalítal všechno možný a když už si chtěl užít nějakou exotiku, tak jsme letěli třeba do Kábulu nebo Katmandu, což bylo jako dosti obtížné letiště, ale zase samozřejmě krásný, když člověk klesá jako mezi ty 8000 a tak. Takže to se jako rovnat nedalo, to určitě ne. Takže jste si mohli vybrat kamkoliv, kam budete chtít. Ono to není, že si člověk může jako úplně vybrat, to je, v tom je ta profese taková trošku jako nesvobodná, že vlastně žiješ tak, jak ti dají plánek. Takže vždycky dostaneš v nějaký den, a to je teda ve všech aerolinkách vždycky ohromný boj, aby ten plánek člověk dostal jako co nejdřív, aby teda taky tím pánem co nejdřív věděl, jak ten následující měsíc bude žít. No a tak ti přijde plánek a tam máš takhle prostě na každý den něco napsaného. Buď to tam máš třeba volno nebo nějakou pozemní činnost, třeba simulátor, a pak tam samozřejmě máš tu linku. No, takže tam se podíváš a řekneš, fajn, tak já nevím, 3. března letím do New Yorku, vracím se 6., pak mám 2 dny volna, to je taková jako určitá aklimatizační a odpočinková povinnost, to vychází z normy o letovém zatížení. No a pak tam se podíváš dál, vidíš, že tam máš Johannesburg, pak máš zase třeba 3 dny volna a takhle vlastně se podíváš, jak to máš do konce měsíce. No, takže vybírat si nemůžeš, oni ti to jako naplánujou, ale v Turkish to úplně nefungovalo, že by si jako mohl požádat, ale jako teoreticky to jde a někde třeba v některých aerolinách můžeš dát na dispečery, to jsou ty plánovači, co ti jako naplánují ten plánek, tak jim tam s předstihem můžeš dát požadavek,
že třeba by si chtěl letět, já nevím, 15. listopadu by si chtěl letět do Kuala Lumpur, no tak v podstatě nemají důvod ti to nedat, protože někdo tam letět musí a jestli poletíš místo toho, já nevím, do Singapuru, no tak ty budeš naštvaný a jim to nic neudělá. Čili jako teoreticky ten požadavek tam šel, ale moc se to teda v Turkish neuplatňovalo. Tam ti to prostě naflákali tak, jak jim to tam přišlo a musel to letět. No. A jaký máte názor na ČSA v současnosti? No názor, já jsem rád, že ČSA vlastně ještě jako značka žije. To si musím říct, že ať už je to souhra náhod nebo manažerská práce, to posoudit neumím, tak je prostě fajn, že ta značka se dožila 100 let, protože se přiznám, že jsem tomu už moc nevěřil. No. Na druhou stranu, já teď ani se přiznám, nevím, jestli mají dvě letadla nebo jedno, nebo jak je aktuálně ten stav. Nějaká šance na rozvoj tam asi, co jsem tak slyšel, je a četl, takže prostě budu rád, když ta firma bude žít, ale samozřejmě zažili jsme tam doby, kdy těch letadel bylo násobně víc a ta budoucnost jako vypadala vlastně dobře, takže ten smutek z toho stavu, v jakém to je, ten smutek samozřejmě mám a myslím si teda, že když tady budeš mít kohokoliv, kdo v ČSA byl, tady vidím nakonec šátky našich stevadů, tak budou všichni vlastně z toho smutný, no, protože ta historie je fantastická a je to škoda, no, kam to došlo. Vzpomínáte rád na ČSA, na ty starý časy, kdy jste lítal ATRkem? Vzpomínám na to moc rád, vzpomínám, protože, jak už jsem to říkal na začátku, ten fakt, kdy člověku, tenkrát to ještě ani nebyl dopis, mě přišel telegram, to možná ani nebudete, to možná čet v nějakých knížkách, ale žádná SMS, žádný e-mail, to vlastně ještě ani nebylo. Takže já jsem našel doma na kaslíku nálepku, že tam mám vnitř telegram a v tom telegramu bylo napsáno, že jestli reflektuji na nabídku práce pilota ČSA, tak ať kontaktuji personální oddělení. Tak jsem tam asi během 5 sekund okamžitě volal a byl jsem jako neskutečně šťastný. A vlastně náš jako první tip nástupní pro tu moji skupinu, tak to byla ATRka. Byl jsem opravdu, jak říkám, naprosto nadšenej. Bylo to bezvadný jako vstupní tip, protože tehdejší šéf typu a vůbec jako instruktorská sestava, to byli kolegové, se kterými se v podstatě vídám nějak jako dodnes a ta příprava, tak jak nás tu začínající generaci vlastně pilotů vycvičili, byla jako moc dobrá. Oni prostě nás cvičili už přesně na ty západní postupy, aby jsme uměli pracovat s checklistama, jak pracovat v té dvoučlenné posádce a jestli pak člověk dál jako šel skrz ty ostatní typy s nějakým větším nebo menším úspěchem, tak ten základ z té ATRky třeba konkrétně byl určitě dobrý. To bylo fajn. Taky kratší lety, člověk jako furt někde odle přistání, pořád to bylo takový jako to důležité, co pilot potřebuje, aby se omlátil v tomhle. Letět rovně v hladině, to už jako není takový kumšt, ale prostě přiblížení, příprava, briefingy, příprava na odlet, takže to byla dobrá škola a na to vzpomínám strašně rád. Váš poslední let byl s Airbusem A330 Turkish Cargo z Istanbulu do Prahy. Jaký jsi měl pocit, že to je váš poslední let? Já jsem to nevěděl, že to je poslední let. Já jsem jenom ženě říkal, že jsem měl takový zvláštní pocit, jako protože vlastně za celou dobu, co jsem lítal, to bylo celkem jsem byl v Turkish asi 5,5 roku, tak jsem v Praze nikdy nebyl. Nikdy jsme sem s 330 neletěli. A myslím, že v té době to bylo nějak tak, že kargo do Prahy lítalo 3x, myslím, za týden a byla to teda občas 777, ale většinou to byla 330. No a já jsem vlastně v tom březnu 2020, tak jsem tam měl nějakou linku, to už si popravdě nespomenu, ale pak byl teda tenhle ten kargolet do Prahy a po něm jsem měl dovolenou. A už předtím samozřejmě byl svět jako zachvácený covidem a dokonce ještě v únoru jsem tam měl dvě linky někam do Číny. Bylo to jako poměrně nedaleko toho kritického místa, toho Wuhanu. A vím, že i jako žena trošku doma už jako rodina jako říkali, abych tam neletěl a tak, že jako, abych to nechytil nebo aby mě tam někde nezavřeli do karantény a podobně. A takže nakonec jako samozřejmě jak jsme to jako přežili a všechno jsme jako odletěli, i když myslím, že konkrétně tu jednu linku do Číny tenkrát už nějak přesměrovávali, protože cestujících bylo málo a tak dále. No a když jsem vlastně teda doletěl do Prahy, tak to pro mě byl takový jako hezký zážitek, že jako s 330 v Praze, kargo,
Pak jsem se vrátil přes Budapešť, jsme se vraceli ještě někde okolo půlnoci do Istanbulu. No a druhý den jsem se teda už jako cestující přesouval do Prahy na dovolenou. No, asi na 14 nebo na 3 neděle. No a tam už pak vlastně se Evropa nebo celý svět zavřel. Já už jsem neměl, jak se dostat vůbec do práce do Istanbulu. A tím pádem nás firma převedla na nějakou formu neplaceného volna. No a to pak už jako radost nebyla, no, to už bylo něco jiné. Takže jako poslední let jsem si to neužil, jako ve smyslu, že vím, že teď třeba končím kariéru. Prostě tuhle myšlenku jsem tenkrát neměl. Jo. A plánoval jste lítat i s jinými letadly nebo společnostmi? Já jsem byl v Turkish vlastně spokojený. Já myslím, že ano, obecně většina pilotů si myslím, že má tak trošičku jako v nátuře, že malinko jako nadávají na všecko. Jo. A když pak je to ještě horší, tak si jako zpětně vzpomenu, že to vlastně tak zlý nebylo. Takže jako typicky, když se potkají dva piloti, tak nadávají na to, jak mají naplánované linky, nebo jak pozdě dostávají plánek, nebo jak jim to ta firma často mění. Je fakt, že jako obecně jako lítání je jako činnost, která v podstatě jako moc nepřeje takovým těm sociálním vazbám. Prostě když máš doma rodinu, děti, já mám taky tři děti, že jako ty máš prostě sourozence a tak, tak jako těžko se plánují vedle lítání, že někdo má oslavu, nebo že chcete jet někam na dovolenou nebo něco. Takže v tomhle duchu jako hezky si zalítáš a současně vždycky trošku trpíš, že ti ten čas někde utíká s rodinou nebo s kamarádama, který dlouho nevidíš. Takže na to jako obecně se ulítání nadává, ale myslím si, že to nějak jako nevyřeší nějaká změna dopravce, že by člověk odešel od Turkish a šel by do Kataru nebo šel by někam jinam. Vlastně jako tohle jsou, to je spíš jako, že tam je to trošku jiný, tamhle je to trošku jiný, ale v zásadě si myslím, že ti to jako ten životní styl v tomhle tom nezmění. Takže já jsem neplánoval, že bych jako chtěl, že bych šel někam jinam. Mně se jako v Turkish obecně za to líbilo a to, že jsme si zanedávali na plánek, nebo že nás štvalo, že případná třeba změna linky, že ti najednou změní linku, kde jsi měl být na pobytu 2 dny a místo toho jsi tam 4 dny a teď se ti celý ten měsíc sesype takhle jak domino a všechno je jinak a všechny volna, který jsi počítal, že budeš mít s rodinou nebo s rodičema nebo s kamarádama, najednou neplatí. Uh-huh. No tak to samozřejmě jsem jako se vztekal, vždycky mi to hrozně vadilo, no ale to asi hold k tomu prostě nějak patří. No. Uh-huh. Je pro vás lepší letat s Boeingem nebo s Airbusem? Kvůli tomuhle se dokážou piloti poprat, myslím, jako to je taková tradiční otázka. No, já bych to asi úplně nerozlišoval, já bych řekl, že v podstatě, co jsem jako za kariéru zažil za letadla, tak jako s každým jsem lítal vlastně strašně rád a strašně rád na něj vzpomínám, že každý to letadlo má jako něco do sebe. Možná, že některý letadlo je pracnější, jako náročnější na tu práci a obsluhu, ale zase to člověka jako hodně posune a vycvičí, protože si začneš uvědomovat věci, které by tě třeba, když by to bylo nějaký úplně totálně automatizovaný, tak tě nenapadnou, zvlášť v začátku kariéry. A pak si taky myslím, že prostě zase jako z některých letadla si třeba říkáš, no tak tohle je jako fajn věc, kterou by tady do toho letadla taky mohli dát a ona tam není a zase tohle z tohohle letadla by mohli dát tam do toho. Takže asi je to spíš o tom, že člověk jako musí respektovat, prostě, že to letadlo nějaký je. A jestli to letadlo je prostě příjemný na provoz, bezpečný ve smyslu, že není nějak extrémně třeba poruchový, závadový, tak prostě s tím člověk jako žije, je to nějaká součást svého života a takový to přemýšlení, jako jestli přejít z Boeingu nebo z Airbusu někam, asi jsem to úplně neřešil, ale vím, že jako řada kolegů to jako měla a že měli jako srdcovou záležitost, že prostě byli opravdu boingáři a měli pocit, že jako ten styl vůbec jako konstrukční uchopení celého toho letadla jim je jako blížší. Já teda za sebe můžu říct, že asi jako letadlo, se kterým jsem měl lítal opravdu jako úplně nejlíp, tak to byla právě ta 330. To bylo letadlo prostě stabilní, velice jako dobře ředitelný, poslušný, minimálně závadový. Když už člověk jako pochopil tu logiku, jak ten Airbus prostě je dělaný, aby se v něm řešily prostě nějaký závadový stavy a provozní stavy, tak jako musím říct, že asi tam jsem byl jako nejspokojenější. Ale jenom teď úplně shodou náhod v rámci nějakých pracovních povinností jsem se dostal na simulátor 737.
byť jsem jí nelítal, já už ani vlastně nevím, protože to fakt jako vlastně strašně dávno, tak mě to jako neuvěřitelně na tom simulátoru tý 737 baví a je to až jako s podivem, jak si člověk rychle vzpomene na to, jaký konfigurace klapek nebo rychlosti nebo něco, takže kdyby třeba teoreticky vznikla nějaká možnost zalítat si 737, tak bych jako úplně jistě byl zase náramně šťastný, protože je to prostě taky perfektní letadlo a pěkný, prostě povedený, je to prostě, když jsem ho začal lítat, tak jsem na to byl neskutečně pyšnej. Prostě poprvé jsem slyšel za sebou jako zvuk proudových motorů, takže asi bych to nerozlišoval. Ale vím, že jako je řada pilotů, který prostě Airbusu nepřišli na chuť, nechtěli na něm lítat a když pak byla možnost, tak se s radostí vrátili zpátky na 737. To vím určitě. Poslal jsem vám někdy, že jste najednou hledal před sebou nějaký joystick a najednou jste ho vlastně měl nalevo? Ne. To se mi nestalo. A to je zrovna věc, ono teda, jako ten správný termín je side stick. A musím říct, že když jsem jako z Boeingu přecházel na 320 v ČSA, tak jsem teda jako docela sám váhal a můj kolega, který teďko se zase vrátil už zpátky po covidu do Korean Air a lítá tam taky 330, tak ten byl tak jako taky hodně jako přemluvačný a říkal jako pojď a zkusíme ten Airbus. Tak jsme tam, tak mě vlastně ponouknul a šli jsme teda na 320 společně do typovky. A ono se i teda říká, že by vlastně jako pilot měl po nějaký době, a teď nevím, jestli to je po 7 nebo po 9 letech, by měl jako změnit typ, že to vlastně jako pomůže, protože už začíná na tom původním typu trošku jako lenivět, že už si myslí, že tam všechno viděl, zažil, že už ho to nedostane. A já vlastně jsem nějak asi zhruba, já jsem byl na Boeingu, myslím, že 9 a půl roku nějak zhruba takhle, což už jako si myslím, že byla přesně taková limitní doba, ale ono to uteklo jak voda, protože jednak jsem tam začal jako druhý pilot, pak jsem se tam vlastně rovnou přeškoloval na kapitána, takže jsem tam lítal i zleva a to taky, než člověk se v tom trošičku jako zabydlí v té pozici, tak to prostě ten čas letěl tak jako pěkně a vůbec jako jsem se nenudil, ale je taky fakt, že si vzpomínám, že poslední simulátor, co jsem na té 737 jsem měl, tak jsme to lítali zase jako s jiným kolegou a že jsem si právě díky tomu, že měl jako perfektně vymyšlený program a ukazoval nám tam nějaké věci a jako prostě závady, které můžou nastat nebo spíš jako kombinace závad a že jsem si tenkrát vlastně při odchodu z typu uvědomoval, že byť na něm člověk jako lítá dlouho na tom typu, takže pořád je prostě nekonečně hodně věcí, které ještě člověka dostanou, protože neví nebo už je zase zapomněl, nebo prostě je potřeba si osvěžit. A tenkrát se hodně právě mluvilo o tom jako side sticku, že prostě v Boeingu teda klasicky jsou prostě ty berany, že jo, a člověk prostě řídí tak nějak jako tím konvenčním způsobem a že tady je ten side stick a tak se to tak jako hodně demonizovalo, že vlastně je to i jako trošičku jiný styl řízení, že to není takový ten kontinuální volantování, ale že přece jenom tam člověk jakoby dává takový spíš ty povely, ty inputy k tomu prostě a že to je vlastně hrozný, jak se na to nedá zvyknout. A potom jsme vedli nekoneční diskuze, už i v čase, kdy ještě ani nikdo z nás ten Airbus nelítal, tak jsme už jako všichni měli jasný názor, jak ten side stick funguje. A pak musím říct, že když člověk vleze do toho prvního simulátoru Airbusovského, tak jsme se najednou uvědomili, že to, co nám nejmíň ze všeho dělalo problém, byl vlastně ten side stick, že spíš jako na tom Airbusu bylo trošku jako jiný třeba řešení závadu, že už tam teda byl ten ICAM, už to byl takový opravdu jako opravdu glass cockpit prostě s tou sadou těch obrazovek a ta indikace byla jiná, kdežto na Boeingu jsme ještě lítali, že 400, 500, ne NGčko, který už dneska taky je trošku jako udělaný jinak. Ale my jsme tam měli tenkrát opravdu akorát primary flight display a pod tím ten druhý s tou mapou a zbytek byly v podstatě analogový budíky, takže to byl jako i ten způsob, jakým se třeba řešily závady, jako ta logika, že teda jdeš přes ECAM, pak se prostě případně jdeš do nějakých jako papírových checklistů, tak to na Boeingu nebylo. A s tímhle, aspoň co já jsem tenkrát viděl, tak s tím jsme měli jako možná trošku víc práce, než s tím samotným sidestickem, jo. Že ten byl tak jako dobře nadizajnovaný, že tam sedneš, když sedíš správně, máš tu ruku správně nastavenou, že nedržíš ten sidestick nějak jako z vrchu, ze spoda, nebo prostě ti tam ta ruka nelítá, tak opravdu najednou zjistíš, že to letadlo opravdu řídíš jako drobnýma pohybama a když ho se nesnažíš jako prát s tím, s tou technologií, která ti chce pomoct a nedovádíš to letadlo do nějakých jako oversteeringů, že
letadlo chce něco udělat a ty mu v tom ještě jako něco dáváš, nějaký input, tak je to vlastně velice komfortní. A pak když letíš na velkém heavy letadle, jako je ta 330, tak zjistíš, jak to letadlo je stabilní, že opravdu stačí jenom jako drobnýma opravama jako do toho řízení se to udržovat a je to krásný to řídit, jako opravdu není to nějak náročný. Viděl jsem osobně několikrát jako kluky tvýho věku, který si to na simulátoru zkusili, šlo jim to úplně perfektně, jako vůbec s tím neměli problém. No. Vy jste letal s Airbusem A330 Oscar Killingi Bravo Alpha. Ano, nebo OK Iba. Jaké to bylo letat s tímto typem letadla, který dříve Česko vlastnilo? No, my jsme, OK Iba, to prostě bylo, jsme říkali Ibuška, to bylo dobrý. No, jako bylo to samozřejmě jako fajn, prostě naprostý zjevení, že se v ČSA objevilo zase po další době jako dálkový letadlo, tak jako skutečně dálkový, protože Airbus 310, že, který jsme taky v ČSA měli, tak to letadlo si tam teda odpracoval svoje. Myslím, že to je úplně neskutečný výkon, co tam vlastně odlítali, ale pravda taky je, že to jako asi v pravém slova smyslu jako dálkový letadlo nebylo, že spíš tak jako středně traťový, a já se neumím jako zhodnotit tu ekonomickou stránku věci, ale z mýho pohledu to letadlo prostě na těch tratích jako do Ameriky a tak, myslím, že už to prostě pak jako bylo asi spíš ekonomicky ztráta než jako přínos. No a když pak ta dálková doprava úplně zanikla, no tak to byl jako smutek veliký, protože k ČSA a k historii ČSA prostě dálková doprava vždycky patřila, že jo. A OK IBA, tato matrikulace se tady, že jo, kdysi objevila na 62. A takže ta reminiscence, jako že se nám vrátilo dálkový letadlo, skutečně dálkový letadlo, a ještě má tuhletu takovou jako kdysi teda prostě slavnou imatrikulaci, no tak to byla radost. No my jsme vlastně ještě s další tři kapitáni se mnou, tak jsme se školili jako v té první rundě kapitánů, co jsme s tím lítali, a bylo to jako super, šli jsme přes Finnair Training Center, kde s ČSA dlouhodobě ve výcviku spolupracovali, hlavně ATRkaři se tam cvičili na simulátorech. A takže Finnair nám dal jak teda přeškolení z 320 na 330, což vlastně není až tak dlouhý, to je pár simulátorů a je to raz dva hotový. Spíš pak bylo zajímavé, že jsme jako v rámci Finnairu lítali ještě traťový výcvik, že jsme museli mít teda taky praktickou zkušenost s tím letadlem, takže jsme tam měli v posádce Finnairu, jsme prostě odletěli nějakou Ameriku, pak právě tu Asii a Seoul hlavně, protože se vědělo, že v ČSA budeme s tou Ibuškou lítat ze začátku vlastně hlavně do Soulu, protože Korean Air, odkud to letadlo přišlo, tak s tím jsme, tam byla nějaká dohoda, že vlastně oni létali, řeknu třeba třikrát týdně jejich mašinou, a ten zbytek týdne zase jsme vyplňovali my, aby tam bylo jako takřka denní spojení do Soulu. No. Takže my jsme do toho vletěli takovýmhle fofrem, najednou tady byla IBA, letěli jsme prostě do Soulu, letěli jsme zpátky, byli jsme za měsíc čtyřikrát, až 4,5krát jako v Soulu, což teda musím říct, že bylo dost jako náročný, to nebylo úplně jednoduchý, ale ta radost, to všechno zažehlila a byli jsme tam jako spokojení, takže fakt to byl jako velký moment a velká radost. No. Taky musím říct, že jsme tehdy žili velkou nadějí, že jich bude víc, těch 330, byť to nikdo nikdy asi úplně nahlas neřekl, aspoň nám teda pilotům, a tak snad tam údajně úvahy tohohle typu byly. Já třeba jsem s tou 330 vlastně letěl inaugurační let do Tel Avivu a do Moskvy, kde se taky snad nějak uvažovalo, že by se s tím jako lítalo. A pak vím, že kolegové s tím ještě byli nějak různě někde jinde, třeba v Barceloně nebo někde, kde se taky zvažovalo. No ale prostě už další ty mašiny nepřišly a ten rozmach jakoby sítě dálkových linek v ČSA už jako nenastal, no, takže. A my jsme měli mít víc 330? No, jak říkám, já jsem to samozřejmě nikdy oficiálně neslyšel, ale taky moje role nebyla, že bych se k tomuhle mohl dostat. Ale říkalo se to, jako ta úvaha tam údajně jako byla, že bych měl být víc, no. Takže my jsme si tak jako všichni tajně doufali a směli, že prostě přijde další 330 a bude se s tím třeba lítat zase znova do New Yorku nebo někam nějaká destinace typu Bangkok třeba nebo něco podobného. No, takže, a to se nestalo. Takže nejčastější lety z 330 byly do Soulu? ČSA víceméně jenom do Soulu. Mm-hmm.
Bylo lepší letat s Airbusem A330 ČSA nebo Airbus A330 Turkish? No, takhle bych to asi neřekl, spíš bych řekl, že v Turkish ty letadla byly víceméně všechny úplně nový. Tam snad nejstarší letadlo bylo asi 4-5 let starý a jinak to byly úplně no, jako fakt nové mašiny. A několikrát jsme tam i zažili, nebo já zažil, že jsem přišel do práce a to letadlo vonělo jak auto v autosalonu, že to prostě to právě přiletělo stůl z fabriky a my jsme s tím letěli úplně první linku, takže v tomhle byl asi rozdíl, taky bych řekl, že některé ty letadla byly teda i jako významně líp vybavený, ale to zas prostě bylo daný tím, že OK IBA bylo starší letadlo, já myslím, že v době, kdy jsme jich v ČSA měli, takže to bylo no, asi nějaký 14 let, no. 14, 15 let, něco na ten způsob. A pak asi spíš jako velký rozdíl byl třeba jako v takové té podpoře, technologické podpoře, protože Turkish, oni měli, no se to dost jako měnilo, ale tak někde 340 až 360 letadel ve flotile, takže ta firma byla jako ohromná. Když vezmu, že v časech, kdy to v ČSA bylo ještě jako hodně fajn, tak nás tam bylo třeba 650 pilotů, tak v Turkish nás bylo 5400, takže prostě jako naprosto gigantická továrna. Ale tím pádem oni jako spoustu věcí prostě zautomatizovali, takže taková ta podpora, když člověk něco potřeboval vědět, tak si to stáhnul do telefonu, do iPadu, cokoliv šlo stáhnout přímo do letadla, aby tam člověk nic nemusel klofat ručně a nakládat to do těch počítačů, tak to všechno vlastně jako takhle krásně chodilo na všech destinacích, ale opravdu na všech, jako i takových těch jako kdy člověk řekl, to je úplný konec světa někde třeba v tom Kábulu, vždycky všude byli mechanici, technický zastoupení, zástupce Turkish, což jako když pak jsou nějaký potíže, ať už třeba toho technického rázu, nebo problémy třeba s cestujícím a s nákladem, tak na to člověk není sám, jako všechno řeší, takže v tomhle ohledu to samozřejmě jako rozdíl byl, jinak to letění toho letadla, to už spíš jako šlo o takové drobnosti, to se nějak zvlášť jako neodlišuje, že jo, to je. Jenom když už to letadlo je trošičku líp vybavený, tak se s ním jako pak líp pracuje nebo má prostě novější už zobrazení a obrazovky, tak je to třeba líp čitelný a podobně, ale to jsou fakt takové jako drobnosti. No. Máte nějaké vzpomínky na ATR-ka? No, tak jasně, jednak jak jsem to už říkal na začátku, no tak byl to v ČSA první typ, takže jednak jako velká radost, no samozřejmě člověk se tam učil spoustu věcí, hodně jsme si zalítali jako vizuální přiblížení. Vzpomínám právě třeba takový typicky Košice, to bylo jako dost častý místo, kam člověk zaletěl vizuální přiblížení. Jako opravdu ATR-ka bylo letadlo, kde se to člověk krásně jako všechno učil. Nebylo to úplně podle mě jako jednoduchý letadlo. Lítá to ve výškách, kde se člověk pere prostě s turbulencí, s námrazem, takže jako piloti si tam oddělají svoje, není to jako, že se úplně vezou. Skoro bych řekl, že když jsme pak přeskočili na Boeinga, tak jsme všichni koukali, že to je takový trošku jako víc v pohodě, že tady je to opravdu docela někdy dřina. To hlučný, trošku to vibruje, ale to prostě, jako člověk, když je šťastný, že se dostal k dopravnímu lítání, tak to vůbec neřeší, prostě naopak, jako se vším se nějak popere a vyrovná. A je z toho... Jak byste tyto letadla seřadil podle oblíbenosti a proč? No, tak asi bych začal tím, že jako ta nejoblíbenější mašina, na kterou budu rád jako vždycky vzpomínat a co jsem už i tady zmiňoval, tak to je ta 330, to prostě bylo jako letadlo fakt srdcový. No, pak jako, ono se to asi vlastně těžko řadí, no, těžko se to řadí, protože všechno to odpovídá nějaký té etapě života, takže těžko porovnávat, když člověk po 20 letech u dopravy začne lítat widebody letadlo s ATR-kou, jako ta míra štěstí byla prostě možná stejná, jako tam jsem začal, tady najednou jsem se zase posunul na letadlo, který se mi vždycky líbilo a je to takový vyvrcholení té kariéry, že si zalítáš prostě teda jako uličkový letadlo, který prostě letí daleko a prostě překonáš nějaký kontinenty a tak, takže asi ta 330 byla jako by na tom vrcholu. A velice rád teda vzpomínám na tu 737, to bylo taky jako taková prostě významná chvíle, kdy najednou teda člověk poprvé letí jako s proudovým letadlem, no, že najednou prostě cítíš ten výkon těch motorů, slyšíš to, ten zvukový projev a je to prostě úplně jiný, no, takže asi jako velice rád vzpomínám zrovna na ten první let
výcvikový let právě třeba se 737, tu bych tam dal asi hned pod tu 330. No. Máte spojené nějaké zajímavé příběhy s těmito letadly? Ale no tak zaplať pámu jsem vlastně jako nikdy moc nic jako dramatického neřešil, jo? Že to spíš byly takové provoznění věci, ale jako že by vysloveně jsme zažívali třeba nějaký nouzový situace, tak to vlastně ani ne, takže já bych řekl, že jako na teda tato vzpomínám rád, že nás vždycky dovezli, kam jsme doletět chtěli, že jsme nikdy nemuseli nějak jako divertovat kvůli nějakým jako zásadním technickým problémům, a pak už to spíš byly takový ty, jak říkám, běžný provozní věci, které prostě k lítání patří, že se lidem udělalo špatně, že teda jsme prostě třeba byli zpožděný kvůli nějakému defektu na zemi nebo něco podobného, srážka s ptákem, prostě jako něco trošku třeba poškozeného na tom letadle, ale v zásadě jako nic dramatického se mi s těma letadlama nespojuje, takže spíš ty lepší zážitky, že to vždycky všechno bylo jako pěkný a fajn. A divertoval jste se někdy? No, jako Andrew Divert, že bych jako za letu teda divertoval někam jinam, to se mi nestalo. Respektive měl jsem spíš třeba takový neúplně příjemný situace, kdy jsme měli nějaký agresivní cestující na palubě a vraceli jsme se zpátky na letiště, odkud jsme odletěli. Tam prostě probíhal nějaký jako bezpečnostní zásah proti ním a tohle jsem jako třeba zažil jako víckrát, ale jinak samozřejmě to rozhodnutí o tom, že jsme doletěli na cílový letiště a tam prostě to počasí jako nebylo dobrý, prognoza počasí a vývoje prostě nebyla dobrá. Typicky to bylo jako vždycky, že teda je nasněženo a prostě ta dráha letištní není jako očištěná a my toho paliva už zase nemáme tolik, aby jsme tam mohli tak dlouho vyčkávat, takže diverty tohohle typu, že pak člověk skončil někde jinde, to jako se samozřejmě času stane. No. Bál jste se někde na palubě? Nebál, to myslím, že asi do letadla nepatří, ale jako řekl bych jako, že respekt většinou teda jako z toho třeba, jakým počasím proletáváme a z toho, co je před námi, jak musíme najít tu cestu, kudy proletíme, tak ten jako zdravý respekt jsem z toho samozřejmě měl jako moc krát, to určitě zapírat nemá smysl, ale myslím si, že jako bát se, to znamená už jako dostávat se do nějaký jako polohy, kdy člověk začíná být trošku jako paralyzovaný v tom rozhodování a to by se asi stát úplně jako nemělo. No. Jaký bylo vaše nejtěžší přistání? No já vzpomínám na dvě přistání, možná jsem to už dokonce někde v nějakém rozhovoru někde jako zmínil. Jednak to bylo tady v Praze, kdy jsme se prostě dostali teda do jako dost nepříjemné situace nějakého nenadálého teda bouřkového vývoje a byla to situace, která tady není úplně obvyklá, v podstatě supercela jako nad celou nebo významnou částí republiky a veškerý ten jako vývoj i taková ta, jak bych řekl, když se člověk jako dívá na radar nebo z okna pozoruje, jak to počasí vypadá, tak to bylo tak netypický a tak vlastně jako nás to ukonejšilo, nebo mě teda možná, abych mluvil za sebe, že jsme teda vletěli jako do počasí, který se potom jako strašně rychle zhoršilo a vlastně jsme se teda dostali do situace, kdy jsme věděli, že v podstatě jako není z toho cesty ven, jako, že případná nějaký úhybný manévr někam na divert by znamenalo prostě proletět jako vlastně úplně tím nejhorším počasím, který tam bylo a to by znamenalo jistě problémy, já nevím, opakovaný zásahy bleskem, kroupy prostě nebo něco, takže v dané chvíli bylo teda jistější se pokusit jako o přistání, a což se povedlo, ale jako vzhledem teda jako k počasí, vzhledem k tomu, jak to foukalo, jak prostě okolo třískaly blesky, tak to bylo myslím jako asi jako nejnepříjemnější přistání, co jsem teda jako kdy zažil. A s trochu štěstí teda jsme to proletěli a dokonce jsme ani jako bleskem nedostali, ale letadla, co byly jako za námi a pokoušeli se, tak ty měly jako vysoký počet zásahů bleskem a jedno letadlo se dokonce teda skutečně jako pokusilo nějak divertovat a bylo to jako dost takový jako nepříjemný. A pak jsem v podstatě nějakou mírnou obdobu tady toho zažil teda na letišti v Bejrutu a to bylo s letadlem Turkish Airlines a tam to bylo tak jako řekl bych dost jako podobný,
Akorát s tím rozdílem, že v podstatě informace o aktuálním počasí na Zemi jsme od řízení letového provozu dostávali jako zcela jiný, než ve skutečnosti byli. Takže možná, kdybychom je měli správný, tak bychom se třeba i rozhodli jinak a ve chvíli, kdy už jsme to zjistili, tak samozřejmě už jako ta situace se umožňovala jenom omezený manévrování a tak. Takže jako asi tyhle přistání si teda dobře pamatuju. No. A jaký byl váš nejkratší let a zároveň nejdelší let? No nejdelší jsme vlastně lítali v Turkish do Latinské Ameriky, takže si myslím, že asi nejdelší byl do Bogoty, asi 14,5 hodiny, zhruba nějak takhle 14,35. S chodou okolností si tak jako pamatuju, že jsem tehdy sebou vzal manželku, že jsme tam měli několika denní pobyt a že by se jí tam mohlo líbit, takže si to jako užila opravdu a že pak několik dní vyprávěla, že pořád slyší motory, že jako ten let byl opravdu jako hodně dlouhej. A nejkratší let, myslím si, že historicky to byly takový ty přelety Karlovy Vary Praha, že jo? Když jsme vlastně lítali, že ČSA měla takový trojúhelníkový let, že jsme letěli třeba Praha, Karlovy Vary Moskva, Moskva Praha. No a takže ten přeskok do Karlových Varů, tak ten byl většinou jako krátkej, no, to byly tak, já nevím, 20-minutový přeskoky, no. To, kolikrát, když se třeba startovalo z Karlových Varů jako směrem na východ a v Praze se sedalo ještě na 06 dráhu, tak to už člověk si skoro říkal, jestli má smysl vůbec zavírat kola a klapky, že už to bylo taková jenom jako parabola, přeskok. Co jste ještě nikdy nikomu o letectví neřekl? To je otázka, tak to. To jsem možná měl vědět předem, no. Nevím, asi, že to je, že to třeba může být někdy jako vlastně strašně emoční činnost, jo? Že lidi mají většinou pocit, že to je jako technická práce a že to je spíš jako o tom, aby si člověk uvědomoval teda ty technické souvislosti, což tam samozřejmě patří, ale že vlastně jako vztah k lítání a k té profesi je často opravdu jako silně emoční. A že i to letadlo vlastně člověk může lítat jako na pocity, prostě, že jak to letadlo slyší, jak ho vnímá, jak to letadlo prostě vibruje a že ta propojenost jako s tím letadlem nemusí být jenom přes to čtení těch přístrojů, což říkám, to tam musí vždycky taky být, ale že s tím určitě je souvislost i právě tahleta, že jako člověk s tím souzní nějak jako přes emoce, přes duši, tak to je možná něco, o čem jsem nikdy nemluvil, ale já teda osobně jsem na to vždycky věřil. No. Plánujete se ještě někdy znovu usednout do kokpitu? No, mě teda covid poslal na zem a já jsem si vlastně jako začal užívat takového toho normálního života, že jsem s rodinou, s dětma, že prostě taky si třeba ten čas plánuju sám, ale a vlastně jsem se jako smířil s tím, že už se mi tam jako zpátky vlastně nechce, že to rozhodnutí je takovýhle, ale přiznám si, že jako s odstupem času mám jako vlny, kdy o tom jako ne snad, že bych realizoval nějakou konkrétní akci, ale že se mi jako zasteskne, nebo o tom jako přemýšlím, co by, kdyby, no. Ale zatím nic konkrétního jako nemám, no. Ani neplánuju nějak v nejbližší době. A máte ještě nějaký letecký sen? No tak já jsem si asi svoje sny jako splnil v tom, že jsem lítal 330, která vlastně asi jako takový ty tužby potom zalítat si jako velký, těžký letadlo, tak to asi jako splněla. My jsme teda měli v Turkish vlastně ještě původně naplánováno před covidem, že se postupně všichni přeškolíme na Airbus 350 a budeme to lítat jako oboje. A to už k tomu teda nedošlo právě díky tomu, že covid prostě zbrzdil dokonce dodávku těch letadel do flotily a tak, takže 350ky už dneska v Turkish lítají, ale určitě by se nás to netýkalo, nebo mě jako expat pilota, jako cizince. Takže mě se jako třeba vždycky strašně líbilo zalítat, nebo líbila se mi ta představa zalítat si třeba Jumbo, tak mi přijde, že to je taková ikona. A co tak jako vím, protože třeba i švagr můj toho lítá, to Jumbo, takže jako všichni si to chválí, je to prostě jako výborný aero a dost jako trpím, když vidím, jak postupně vymírá z těch flotil a už to malo bude za chvilku jenom kargo mašina.
Takže třeba to by se mi jako líbilo, nebo hrozně by se mi líbilo zalítat si Dakotu, prostě DC-3, to je taky letadlo, na který bych se jako rád sahnul, to je teda pravda, no, to ještě jo. A zrovna právě nějak před dvěma týdny už přestala výroba Boeingu 747 a zrovna no. Z Evertu odlítla Atlas Air poslední, no. Viděl, no. Je to smutný příběh, protože je to prostě krásný letadlo a krásný letadla obvykle dobře lítají, no. Což u toho Jumpa je ještě pravda, no. A Boeing 747 ten už má jenom asi Korean Air a Lufthansa už má ve flotile. No, možná je to tak, ano. A to už do chvilky asi už bude mít jenom ty cargo, no. No, tak aspoň v tom kargu se to udrží, no, i když je taky otázka, no, to je letadlo samozřejmě velký, to znamená, ono má své výhody, když má ten nose loading systém, že se to naloží přes čumák, tak jako to je super, ale je to prostě velká mašina a je otázka, jestli prostě se vždycky najde jako využití pro tak velký prostor, a protože vím, že třeba právě 330 kargová, byť zdaleka neuvezla tolik, co Jumbo, tak jako byla hodně žádaná, protože to byl takový moneymaker, tak jako naplnit to letadlo nebylo úplně těžký, protože zase jako já nevím, 50-60 tun nákladu se vždycky někde jako sehnalo a nákladově to nebylo zase tak jako drahý, no, takže ty byly teda hodně jako vytížený a v permanenci, to vím, že jako Turkish neustále jako přemýšleli a scháněli další letadla, aby v tom kargu mohli hrát jako větší roli, no. Ale je taky pravda, že na určitý typ karga měli 777 a pak si externě najímali právě některý Jumba, dokonce v nějaký americký společnosti a tak, protože určitý typ nákladů zas nebo destinací byl natolik výnosný, že to Jumbo se tam teda bez problému naplnilo, no. Ale to je otázka na obchodníky spíš, no. A jak třeba trvá nakládání 330? No, to záleželo na tom pozemním personálu, ten se dost jako v zemích lišil, ale řádově si tak myslím, že za hodinu to letadlo dokázali jako naložit bez problémů, když to bylo sehraný ten tým. Zažil jsem teda dokonce i jako místa, kde opravdu za hodinu dokázali vyložit, naložit a my jsme odletěli. Že to měli jako hodně dobře přecvičený. Ale taky samozřejmě jsem zažil místa, kde to trvalo 3 hodiny a ještě nebylo hotovo. No. A třeba v Praze to trvá jak dlouho? A já myslím, že Praha byla z těch dobrých míst, no. Ale jak říkám, já jsem v Praze s kargem byl jenom jednou a tady to šlo teda jak na drátkách, to bylo jako perfektní. Ale dost jako negativně dost vzpomínám třeba právě na Šanghaj, kde je ohromný cargo hub a čekal bych, že tam to bude frčet opravdu dobře a tam si teda vzpomínám, že to většinou jako nikdy na čas nestihli, že vždycky s tím byl problém a jako, že si navozili ty palety a kontejnery a vlastně nejdřív si přivezli to, co se nakládá dopředu a přitom by nejdřív měli přivést to, co půjde dozadu, čili si tam vlastně sami sobě překáželi a vždycky to bylo jako dost komplikovaný. Na tu Čínu v tomhle tom nespomínám úplně rád. My už se blížíme ke konci dnešního podcastu a ještě se pojďme vrhnout chvíli věnovat čas otázkám od diváků. No jasně. Jaký je nejlepší letiště na přistání? No obecně. Letiště, který má jako dostatečně dobrý dráhový systém. Eventuálně má třeba těch letištních těch drah má víc. Takže není to letiště závislý pouze na jedné dráze. Určitě je strašně fajn, když je tam kvalitní přístrojové vybavení toho letiště, to znamená, že pro to přiblížení, pro to zaletění toho přiblížení člověk může využít takový ty jako nejbezpečnější a nejkomfortnější metody přesnosti vedení, takže minimálně teda jako ten ILS, takzvaně ten Instrument Landing System, případně i nějaký low visibility kategorie, to znamená, když se tam pak zhorší počasí, mlha nebo prostě ta dohlednost je špatná, tak se dá využít toho, že letadlo umí přistát samo, že vlastně není potřeba, aby bylo řídil ručně, že vlastně přechází nebo přebírá tu roli pilota monitorujícího, který vlastně monitoruje, co to letadlo automaticky dělá. No a pak určitě je hrozně fajn, když je tam jako dobře fungující řízení letového provozu, protože Asie je dneska poměrně plná jako opravdu skvěle udělaných velkých letišť, ale na druhou stranu někdy ta komunikace je tam jako dost jako problematická. Není třeba úplně dobře rozumět, co chtějí, nebo jako, když člověk potřebuje kvůli počasí třeba nějaké vyhnutí, tak oni jsou svázaný nějakým jako polovojenským režimem řízení a nikam člověka nechtějí pustit. To je typicky právě třeba Čína. Takže jako, asi tohle jsou ty hlavní faktory, kdy pak si člověk řekne, jo, tohle letiště jako fajn.
Jak to funguje s náborem do cizí společnosti a jak to je s bydlením v cizí zemi? No, pokud jde o Turkish Airlines a obecně teda tyhle ty jako zahraniční aerolinky, tak ten nábor probíhá asi docela standardně. Buď to teda na jejich webových stránkách je nějaký inzerát, že hledají piloty, anebo si pro to vyhledávání a testování pilotů najímají přímo agentury. A pak je vlastně, když teda člověk projde nějakou úvodní fází testování, což třeba může být nějaký jako pohovor, interview třeba po telefonu nebo po Skypeu, nebo nějaký třeba psychotest, to se trošku někdy liší. A pokud teda tímhletím úvodním filtrem člověk projde, tak tam potom přijede vlastně a ta aerolinka někde dělá buď to v místě teda, kde je jako domovsky, nebo třeba i někde v zahraničí, může být, že prostě třeba, já si teď budu vymýšlet, ale třeba Singapore Airlines udělají výběrové řízení třeba v Paříži, protože mají zájem o piloty z Evropy a nechtějí, aby se zbytečně vydávali do Singapuru, tak prostě určitě bude lepší, když pilot z Frankfurtu pojede do Paříže na výběrové řízení. No a tam pak jako bych řekl, že to je jako vždycky taková skoro shodná struktura toho konkurzu, to znamená, musí se udělat psychodiagnostika, určitě se lítá simulátor, určitě jsou tam nějaké pohovory, pak tam v každém případě je i nějaká technická, většinou jsou to nějaké questionary nebo nějaké testy a taky tam bývá angličtina, no, a plus asi i taky nějak jako zdravotní testy, teda, že člověk musí jako projít něčím. Takže ono to tak jako zhruba ten týden, někdy i víc třeba zabere. A když tím člověk projde, tak potom zase záleží, jak k tomu ta, která konkrétní aerolinka přistupuje. Tak někde je to, prostě my jsme tě vzali, tady máš výplatu a zařiď si všecko sám. Tedy jak bydlení, tak dopravu na letiště, tak i samozřejmě cestování domů, protože když třeba člověk pracuje pro aerolinie ve Vietnamu nebo v Singapuru nebo já nevím, někde prostě třeba v Malajzi, tak ta otázka, jak se dostávat domů, je dost zásadní. No a pak jsou zase aerolinie, kde třeba určitou část jako toho zařídí oni sami, takže když budu mluvit tak, jak jsme to měli v Turkish Airlines, tak tam jsme měli teda na výběr, že buď to jsme bydleli v bydlení, které jako připravila aerolinka, a tam člověk jako nějak moc neměl na výběr, ale prostě nemusel se de facto o nic starat, a nebo teda tam byl nějaký příspěvek jako k výplatě a pak si člověk mohl teda najmout jako byt sám, prostě podle toho, jak on chtěl, jak co preferoval, a nějaký příspěvek tam firma měla. Dost často třeba ty aerolinky zařizují i možnost třeba, že odvážejí posádky z místa bydlení na letiště. Dost často taky dávají teda třeba jednou za čas nějakou letenku domů, takže nebo si je možno jako v nějakém zvýhodněném tarifu čerpat letenky jako běžní cestující, takže něco člověk zaplatí, ale není to jakoby ta plná cena, aby se teda člověk jako dostal domů. No, tohle jsem třeba já v Turkish využíval, protože jsem se snažil samozřejmě letět domů, jak nejčastěji to šlo, ale jsou aerolinie, kde jsou kontrakty, že tam musí pilot zůstávat třeba měsíc a pak má měsíc volno, nebo 6 neděl má létání a pak má 2 týdny volno. No, to záleží prostě, to se mění, jak která aerolinie co preferuje. Jak funguje pracovní doba pilota? No, pracovní doba pilota vychází vlastně z normy a ta norma jasně stanovuje, kolik hodin může pilot v letadle strávit. A je to, popravdě řečeno, je to jako docela komplikovaný výpočet, protože hodně záleží na tom, jestli se letí jako v takovém tom běžném denním čase, anebo jestli se startuje v čase takzvaně cirkadiálního útlumu, což je vlastně biologický stav, kdy je jako to tělo vlastně, já bych asi řekl, jako vlastně vypnutý, je nejvíc unavený, je to mezi půlnocí a 5. hodinou ráno. Takže když se startuje třeba v tomhle nočním rozpětí, to zrovna byl případ většiny jako dálkových letů, protože většinou ta odletová špička v Istanbulu byla někde v 1, 2 v noci. A tak v tu chvíli se jako nějakým způsobem zkracuje ta norma, ale řekl bych, že ta základní doba letové služby je třeba 12 hodin. Ale
je potřeba říct, že vlastně se do toho počítá nejenom to letění, jako kdy člověk letí s letadlem, ale počítá se do toho právě i doba briefingu nebo nějakého debriefingu po letu. A tak, jak to ve většině aerolinií funguje, tak ten briefing před letem je buď to 60 nebo 90 minut. Takže kdybychom vzali, že teda 12 hodin ta dvoučlenná posádka může být v práci, tak na začátku se prostě odečte hodina nebo hodina a půl byla na dálkový let a po přistání je tam zase 30 minut. Takže dejme tomu, že 2 hodiny jakoby vlastně zmizejí na tu administrativu a to letění pak může být 10 hodin. Proto se právě na ty dálkovky, vlastně ta kombinace posádky se rozšiřuje a je to teda takzvaně augmented crew nebo prostě nějakým způsobem početnější posádka, takže může být, že letí 3 piloti a ty se za letu střídají. A v letadle tady vlastně za kokpitem je takzvaný crew rest, to je taková kajuta, kde je postel, křeslo, stoleček a tam vlastně se dá, že se ta posádka teda rozdělí tu letovou dobu na 3 části a vždycky ten jeden z pilotů tam jde odpočívat. Stevardi, ty letí také v zesíleném počtu a ty to mají tady někde na 33, to bylo vlastně jako prostřední gelit a prostřední kuchyňka, tak tam vlastně sestupují po takovém schodišti dolů tak do ponorky a tam mají takový palandy a můžou tam taky spát. A pak když jsou jako hodně dlouhý lety, jakože opravdu je to třeba nad reálně třeba nad 12 hodin letu, a tak se klidně letí ve 4 a tam se to pak střídá, že třeba po polovině letu se prostě 2 piloti odcházejí odpočívat a ta druhá dvojice vlastně se ten let přebírá a letí dál. No. Takže ještě bych možná zmínil, že na tu dobu, jak dlouho člověk může být v práci, tak je tam ještě taky potřeba započítat, když je v rámci toho letu ještě jedno přistání, tak zase přistání tu dobu nějakým způsobem zkracuje. Hodně záleží i na tom třeba odpočinku před letem a podobně. Je to taková jako rovnice, která se počítá docela komplikovaně, ale je to zásadní, protože ve chvíli, kdy překročíš tu dobu, jak můžeš dlouho být v práci, tak je to vlastně, můžeš být povolán jako i teda k zodpovědnosti až trestní, jako ve chvíli, kdyby se třeba něco stalo, tak samozřejmě tohleto posádce jako k dobru nepřičtou, že letěla přes normu. Takže je potřeba s tím zacházet opatrně a dopředu si počítat, jak dlouho bude ještě moc člověk v té práci být, jestli se do toho s tím svým letem vejde, a když ne, tak nemůže nastoupit na ten let vlastně. Je rozdíl mezi Airbusem A320 a Airbus A330? Rozdíl tam je ve váze. Tím pádem i jako v určitém managementu jako energie nebo setrvačností, protože prostě váhově je tam skutečně jako významný rozdíl. A pak asi bych řekl, že je tam rozdíl jako v určitém jako pohledu ven z toho letadla, protože díky velikosti a díky tomu natažení, tady, já vlastně tady za tebou koukám na tvůj počítač, takže tam vidím 330 kargovou v přistání a tam přesně před tím dotykem. A takže ta výška, vlastně odkud jako koukáš při tom podrovnání a v jaký výšce začínáš podrovnávat, je jediná prostě než na ty 320. Pak už jako pokud jde o to řízení anebo o tu architekturu těch systémů, tak se to až na pár drobností vlastně jako úplně neliší. Jo. V tomhle vlastně ta základní filozofie Airbusu, proč se říká Airbus Family, že vlastně s jednou typovkou se vlastně dá lítat 318 až vlastně by se dalo říct až 340 nebo de facto dneska 350, jenom s tím, že jsou tam jako drobnější rozdíly. A my jsme dokonce v ČSA měli takzvaně cross crew qualification, což znamenalo, že jsme lítali společně jak 330, tak 320, takže jako ta rozdílnost tam úplně velká není. Já jenom jako trošku jako pro odlehčení můžu říct, že mě vlastně překvapilo, když jsem poprvé letěl s 330 jako v reálu, v rámci teda výcviku ve Finnairu, tak ve chvíli, kdy jsme přidali teda vzletový výkon, tak jsem skoro neslyšel motory, jak jsou daleko za kokpitem, tak to někde zezadu jako dunělo, ale ty motory nebyly tak slyšet, jak byl člověk zvyklý. A pak jsem se na to zvyk a ten kokpit byl jako náramně tichý, takže ty motory fakt jako nebyly moc slyšet. A když jsem po nějaký době si obnovoval 320, abych mohl lítat tady tu dvojí kvalifikaci,
A tak ve chvíli, kdy jsem na 319 se přidal nazad tu výkon, tak jsem se lekl, že mám otevřený okno, protože jsem ten motor slyšel tak strašně zřetelně a hlučně blízko, a že jsem hnedka chytil vlastně kliku u okna a dorážel jsem jí, jestli to okno náhodou není pootevřený, jak jsem ten motor slyšel blíž. A byl to jenom prostě tím, že zkrátka je to jako kratší trup a ten motor prostě byl blíž. No, tak to byl, tak to jako jediný, jako spíš jako pro zasmání, ale z hlediska té architektury z toho systému nebo řešení závod, tam moc rozdílů jako není. A jak třeba trvá trénování na 330, když jste trénoval? Já si myslím, že to byly 4 simulátory na 330, plus teda samozřejmě tomu předchází nějaká forma samostudia a něco určitě jako v nějakém e-learningu, pak nějaké testování, to je právě jako ta systémová stránka letadla a limitations, protože ano, tam samozřejmě rozdíly jsou, ale pak si myslím, že jsme měli 3 nebo 4 simulátory a přezkoušení s examinátorem. A tím vlastně ta typovka vlastně je uzavřená a jde se rovnou do praktického provozu na skuteční letadlo. Takže nějak proměrně 2 týdny, 3 týdny? Já myslím, že jsme tenkrát v tom Finnairu to měli zhruba za 10 dnů, za 14 dnů jsme to měli hotový. No. To je rychlý tohleto. Děkuju mnohokrát za váš věnovaný čas tomuto podcastu. Určitě nejen mně přijde vaše vyprávění velmi zajímavé a inspirativní. A chtěl bych vám popřát, ať vaše další plány a sny výjdou. Dominiku, děkuju a já povídání to bylo moc fajn, tak doufám, že to bude diváky bavit. Děkuju ještě jednou, že jsi mě pozval. Díky. Děkuji. Ahoj. Pokud se vám dnešní vědecké video líbilo, tak budu rád, když tady zahodíte like a uvidíme se u dalšího takového videa. Mějte se hezky. Čus. A dneska letíme na zpátek z Dubaje. Letíme zase do Mnichova 380. Děkujeme, pánové. Jestli tady máme dobře, jdeme předem dále. Teda, nejste tam, kde se samozřejmě. A my se předem dále.